V mezinárodní konkurenci je schopen český šerm, kam patří sportovci sekce šermu Vysokoškolského sportovního centra, velmi dobře konkurovat špičkovým reprezentantům tradičních šermířských zemí na mezinárodních soutěžích v různých kategoriích i zbraních. V realizačním týmu jsou zkušení trenéři, kteří patří na domácí i mezinárodní scéně k velmi uznávaným odborníkům. Sekce šermu je rozdělena do dvou hlavních center přípravy. Příprava kordistů probíhá převážně v Praze Letňanech. Fleretisté pak mají zázemí ve sportovní hale Hasa ve Vršovicích. Aktuálně nejúspěšnějším sportovcem sekce šermu je Jiří Beran. V červnu se mu náramně dařilo na mistrovství Evropy v Düsseldorfu. Ve čtvrtfinále soutěže kordistů vyřadil medailistu ze světového šampionátu, Nizozemce Verweilena, a přemožitele našel až v semifinále, kdy podlehl po vyrovnaném boji pozdějšímu vítězi Yuvalu Frailichovi z Izraele a skončil bronzový. Jiří Beran absolvoval evropský šampionát s bilancí 7 výher a 3 porážek. V 37 letech tak na mistrovství Evropy vybojoval svou první individuální medaili, kterou připojil k cennému kovu stejné hodnoty ze soutěže družstev na předloňském šampionátu.